Souhrn Ondřej Kaše přispěl ve středečním utkání NHL jedním gólem k výhře Anaheimu 4-0 na ledě Calgary, kadaňský rodák skóroval po měsíci. V brance poražených nastoupil od třetí třetiny David Rittich, který pustil jeden gól z pěti střel. Kaše, který v předchozích 13 zápasech zaznamenal jen dvě asistence, zvýšil v polovině zápasu na 2-0. Český útočník dostal na pravou stranu puk do jízdy, krásně se obtočil kolem obránce Breta Kulaka a v pádu vstřelil backhandem svůj 18. gól sezóny. Video, podívejte se na fantastické zakončení Ondřeje Kašeho. Zbývající dvě branky přidali obránce Hampus Lindholm a François Bochemin, který tvrdou ranou zpoza pravého kruhu překonal v 58. minutě Rittiche. Anaheim byl velmi efektivní, v branku proměnil 4 ze 16 střel. Zbytek obstaral gólman John Gibson, který zneškodnil 29 pokusů a připsal si čtvrtou nulu v sezóně. Kalifornský klub čtvrtou výhrou v řadě poskočil v západní konferenci do postupové osmičky do play-off. Calgary se naopak vyřazovací část vzdaluje a na druhou divokou kartu ztrácí 7 bodů, přičemž mu zbývá odehrát v základní části už jen 7 zápasů. Boston je třetím týmem po Tampa Bay a Nashville, který si zajistil postup do play-off. Stačil mu bod za prohru 1-2 v prodloužení na ledě starší Louis, hosté bez 7 hráčů základní sestavy vedli až do 50. minuty trefou Ryana Donata, který skóroval i ve druhém utkání v NHL. Blues ale dvěma trefami Jadena Švarce zápas otočili, v domácím celku se blízkl Dmitrij Jaškin 7 hity, nejvyšším počtem ze všech aktérů zápasu. Před sezónou jsme říkali, že chceme postoupit do play-off a že chceme patřit ke kandidátům na zisk Stanleyova poháru. Teď se soustředíme na to, abychom si vybojovali co nejlepší pozici a abychom do play-off šli v co nejlepší formě, uvedl trenér Bostonu Bruce Cassidy. Na druhé straně je starší. Louis je první pod čarou postupové osmičky, na Los Angeles ztrácí 2 body, Arizonu zastihl konec základní části ve výborné formě, vzbuzující naději do příští sezóny. Dlouho jasně nejhorší tým soutěže uspěl v Buffalo 4-1 a připsal si 13. výhru z posledních 20 zápasů. Dvěma přihrávkami se pod vítězství v Buffalo podepsal Clayton Keller, který překonal klubový rekord v počtu bodů získaných nováčkem 55. Celkově je Keller v produktivitě nováčků čtvrtý, suverénně vede 75 body Matthew Barzal z New York Islanders. Kanadské bodování NHL, první Kučerov, Tampa Bay, 71-94, 37-57, druhý Malkin, Pittsburgh, 70-91, 41-50, třetí McKinnon, Colorado, 65-91, 38-53, čtvrtý McDavid, Edmonton, 73-90, 34-56, pátý. Giroux, Philadelphia, 74-87, 26-61, šestý. Stamkos, Tampa Bay, 73-85, 27-58, 7. Kessel, Pittsburgh, 74-82, 29-53, Kopitar, Los Angeles, 74-82, 29-53, 9. Yaudreau, Calgary, 75-82, 23-59, 10. Ovečkin, Washington, 73-81, 44-37, 11. Wheel, Winnipeg, 73-81, 19-62, 12. Rantanen, Colorado, 72-79, 26-53, 13. Crosby, Pittsburgh, 74-79, 24-55, 14. Boráček, Philadelphia, 74-79, 18-61, 15. Phil, New Jersey, 68-78, 32-46, 16. Tavares, NE Islanders, 73-75, 32-43, 17. Marchand, Boston, 58-75, 31-44, 18. Barzal, NE Islanders, 73-75, 20-55, 19. Barkov, Florida, 70-73, 26-47, 20.
Estal, Minnesota, 73-71, 39-32, 24. Pastrňák, Boston, 72-70, 28-42, 130. Hertl, San Jose, 70-42, 20-22, 158. Krejčí, Boston, 54-38, 17-21, 194. Okaše.